Takže je to opravdu hodně nebo málo vzhledem k tomu průběhu toho utkání? Tak myslím si, že spíš, že ten začátek druhého poločasu, že jsme vlastně nedostali gól, tak samozřejmě to bylo pro nás potom těžší udržet to vlastně de facto celý druhý poločas. Tlačili jsme se, chtěli jsme určitě vyhrát, ale říkám, Teplice na podzim udělali 15 bodů doma z 16, takže určitě pro nás bod je pozitivní. Teď, co se týče té vaší standardy, co tam byla ten trestňák, tam to pěkně sedlo, všechno tak, jak jste chtěli. Já jsem, když jsem si to postavil, tak už jsem věděl, že to budu chtít dávat na zadní tyč na stranu golmana, protože de facto z hranice 16 to je jedna sekunda, kdy ten golman prostě má na zareagování a když to člověk trefí na tu zadní tyč a ještě to utáhne, tak si myslím, že ten golman na to zareagování nemá šanci. A co se potom stalo, dejme tomu, s Duklou, protože tam v podstatě po té druhé brance vyrovnávací, tam najednou bylo hodně nepřesností, najednou ty kombinace pěkné, které jste první půle už se najednou nedařily, bylo to třeba tím, že jste chtěli hodně rychle dát další branku? Ne, tak já si nemyslím, že by to bylo kvůli tomu, já si myslím, že prostě potom Teplice samozřejmě trošku ožily, takže to bylo trošku těžší pro nás, ale i tak tam bylo prostě několik šancí, myslím si, že jedna šance, když vlastně de facto šel dlouhý balon za obranu na Zbyňu Pospěcha, tak tam to offside nebyl a mohli jít sám na golmana, takže i v druhém poločase jsme měli určitý šance, takže já si myslím, že jedině pozitivum a musíme se z toho poučit, z toho gólu de facto z druhého poločasu, ale jinak bych to hodnotil pozitivně. Teď ještě k tomu počasí, jak už tady bylo řečeno, jste se vrátili z toho Kypru, takže trošku rozdíl, tak jak třeba hráči jste to dali? Tak já si myslím, že i tady v tom počasí se dal hrát dobrý fotbal, který byl kvalitní, takže bohužel s tím nic nenaděláme, prostě je to první jarní kolo a to počasí je takový, jaký je, takže jsem rád, že jsme se s ním vyrovnali a vezeme od subotu.